Peggy 16. Tady Tilly, vítám vás na svém kanále Tillův Hardcore Let's Play. V minulém díle jsme dodělávali vedlejší úkoly, vyřídili jsme posledního asasína Deadshota. No a nyní se dostává příležitosti, co na nás vymyslí Edward Nygma, takže jdeme po něm. No, jsme vlastně před tím jeho bejvákem. Tak jdeme na něj. HQ. Edward Nygma HQ. Headquarters. Tak pojďme. Půjdeš za Cutter. To je luxus. A samozřejmě rušička. Co teď? Je tady nějaký čuflík. Nic? Use. Enigma, where are you? I'm right here. Well, figuratively speaking anyway. Disappointed I didn't choose to meet up in person? What's this about? Sionis hire you to throw me off his trail? Think of me as an information broker. I've got data handlers everywhere, feeding me all kinds of interesting stuff. And you think this is going to destroy Gotham? Oh yes. See, bullet wounds and broken bones will eventually heal. But incriminating photos, videos, emails... That kind of damage can never be repaired. Tomorrow morning, when I release everything I've got, the city's going to collapse. Resignations, arrests, deaths, and we chaos in the streets, Batman. And there's not a thing you can do to stop me. Ten to zase nakecá, co ty vole. Where are you? I figured you'd try and get all caveman on my equipment. It's password protected, I'm afraid, with 10,000 volts of electricity. You've lost, Batman. Might as well head home and get some rest. With everyone's deepest, darkest secrets about to go on public display, I've got a feeling tomorrow's going to be a very busy day for you. One way or another, I'm shutting you down. Destroying all the network relays will let me access his server. It's the only way to stop him. Those must be the handlers he was talking about. I can use them to track down the extortion data he's been collecting. Tak co? To znamená co? Takže už je to v cajku. Už jsem pozbíral všechno, co jsem potřeboval. Well, look at that. You figured it out. I'm impressed. Annoyed too. But já věděl, že se mám jít až naposled. It seems you're quite the riddle. Now, don't get too comfortable. You see, I learned something else tonight. The nastiest, dirtiest little secret you can imagine. It puts the rest of my collection to shame. But I'm going to wait to release it, if only because it means I get to watch you squirm as you wonder what on earth it is. Ty vole, držu už hubu, ty vole. Je tady ta rušička vlastně. Pardon. Lol. To je všechno, jo.
Kde má tu zasranou rušičku? To si ze mě děláte srandu, že to je všechno, vole. Případ jako uzavřen, jo? Tomu nevěřím. Nevěřím tomu. Chci se dostat za ty dveře, kurník. Kde má tu jebku? Ale nic, tak si něco vylepším. New, co pak je toto? Jo, je pomocí kotvy. Odzbrojíme. Poskoky. Tak co si dáme? Dáme si medy. Dáme si gel. Tak ale jako... Kde to je? Tady nám ještě chybí jeden šulin. Je takhle. Tady to je hotový, takže se asi přesunu někam dál. A kde má tu posranou rušičku tady, ty vole? Jo, tu bude mít z druhé strany, pozor. No nic, nebudu se tady zdržovat. Jak se odtaď dostanu? Tady je ovládání. Edwarde! Tak jak to tady vypadá? Jo, takhle, ukázalo nám to všechny sběratelské předměty, jo tak. Tak to já se na to asi teďka vyseru. A nebo to mám jít sbírat. Je kravina, ne, to udělám mimo záběr. No, už toho moc nezbývá. Až to vyzbírám, tak co? No, to uvidíme. Já jsem to nechal opravdu až na poslední chvíli, takže jdeme dělat tady toto. Asi až to všechno se sezbíráme, tady ještě něco? A nebo si jdeme zalítat. Jdeme si zalítat. Jdeme si nějaký zkoušky. Přesunu se sem. Tak kde je ten drill? Ale tady je nějaká značka anarchistická. Tu se možná ještě neotegoval. Jo, takže jo. Takže otegoval. Tady je další, ale tu už jsem taky otegoval.
Kdybychom si dali... Že bychom si na nějaký kriminální zlu... Kriminální to... Tak to se dá probourat. Yes. Drop attack. Pojďme. Ty vole, odkaď zase... Odkaď ten demon střílí, vole. Kde pa je? Ty vole, až tam vzadu. Hajzl. Pojď. A to zapomeň, brachu. Masáž. Masáž. Oh, tak to jsme vyřídili, tady ještě dáme toho Shurina, toho musíme vyslechnout, protože to je... Protože to je nějakej... Riddlerovo... kamarád. Kurva, chci ho zbavit tu toho. No. Masáž. Tak, tebe zbavíme tu toho. Loket. Tak, pojď, vyslechneme tě. The blackmail data you collected for Enigma, where is it? Okay, just don't hurt me. Jo, tak to nebudu zbírat hezký předměty. Jo. To jsou polohy těch, ty vole. Který vyslechnu, mám vyslechnout. Aha, yeah. Tak to není zas tak... jednoznačný, jak jsem si myslel, že to jsou ty zbytky, co jsem dnes sezbíral. Ono je toho mnohem víc. Ale tady už je jenom jedna, zatím. Ale teďka si jdeme zalítat. Kde pak to máme? Tady někde by to mělo být, princezní krásný zakletí. Kde to je? Aha, tady. Tak co jste si pro nás vymyslel? O, no toto. Tak to bude zajímavé. Moc. To si dělají kozy, to musím proletět tutin. Ou, tak to bude něco. Jo, to už jsem viděl. Zkusím to proletět takhle. Leď! Bombo! Na podruhý. Tady už je nějakej, jo, to je policajt. Toho jsme zachránili vlastně. Dobrý, takže jeden drill. Ještě by tady měl být jeden někde. Tady. Tam se možná ani nemusím přesouvat, to doletím. To není zas tak daleko. Máme čas.
No to ne. Tak to zkusíme. Proletit mezi snajpry. Ty krávo. Proleť to, baby! Baby, proleť to! No, ne. Yes, komplet! Tak to je dobré. Dobrý no, co teď? Co si dáme teď? Tak asi přece jenom... Půjdu po těch hajzlách. Bude rychlovka, to prostřihám a bude to OK. Tak, tady máme prvního. Někde. Jo, jsem tu. A to zapomeň rychle. Ty... A se soda, ty vole. A to zapomeň rychle. Další masa, G. A už to jede. Tu tomu pěkně znič. Ty vole. Není ty vole souboj, který bych neskuril, ty vole. Lehni na hadr. Pojďme. Ty vole, to je masáž. A ty pojď taky. A výslech. Padnul, vole. Výslech. Enigma gave you something to hide. Where is it? I can't. You... No! I picked him up this afternoon from the courier and hid them around the neighborhood just like the boss asked. I was just following orders. Ty vole. Ty vole. Tady jich je. Takže se přesuneme hned k dalšímu. Je to on. Jeden bomby zase. Critical strikes. Tak pojď na to. Ať to stojí za to. Enigma hired you to collect information. Tell me where it is. What? I don't know what you're... The extortion data. Where is it? That extortion data! I gotta find a new line of work. To asi jo, hochu. Uspí ho. Tak, kde pak ho máme? Takže vyřadíme zbraně. Ať je to vyrovnaný. No, tam je nějaký datapad. To potom ještě seberu. A tam vzadu taky. Takže jdeme rubat.
A už zase jebu, vole. Nasrat. A už je to balet. Balet. Baleťák. Nasrat. Together, together. Jak už je sám, vole. Yes. Další výzva. 20 critical strikeů během jednoho free flow komba. No, I'll make you wish you were dead. So where is the extortion data? All right. Alright, damn it. Tak, tady si dojdu učet, kde to bylo. Tady vzadu to bylo. Tady jsou další poskoci. Yeah. Dělej věřit ho. A jede. Headache. Cože? Se dělá kozy, že se tam nedostane dve přes tuto. To je hrozně homo teda. Dělej, drapni to. Tak tady byla vzadu ještě jedna někde. Ty král. Přesně tle. Takže nula a hacking. Jo, hovno, tady je rušička. Dělej, chci to zrušit. Rušička. Potenciální zločin. Ne. To asi nebude. To taky ne. Secrets něco. Secret knowledge. Ale to je ale další tech. Vedle. Odzbrojit. Dával jsem krytí a ono hovno. A jdi do prdele, bazerante. Mačkal jsem to, kurva.
go. Teďka nevím, co se stalo. Get down! Everybody down, down, down. Zapomeň. Let's do this. Došla mi energia. Progresiva. Dobrá. Naskenovat. No, já myslím, že by to asi pro dnešek stačilo. Koukneme se. Tady to je všechno. Zbytek asi udělám mimo záběr. Protože také do videa to je zbytečný, to se akrát opakuje. Jedná ta samá věc. Příště možná udělám tady to. Aby jsme udělali ty místa činu. No a pak nějak vyřídit toho Edwarda Nygmu. Takže doufám, že se vám tento díl trošku líbil. Já vím, byl takový celkem nezáživný, ale bohužel už se toho tady moc dělat nedá. A ani tuto nepřeskočí, ty krávo, to je hodně trapný. No a zase teda příště ahoj.